Dobrý den, jmenuji se Petr Ponča a jsem finanční poradce spolupracující se společností SMS Finance. Společnost SMS Finance už víc než 23 let poskytuje svým klientům stabilní zázemí a přístup k široké škále finančních produktů od více jak 50 finančních institucí. Díky tomu vám dokážu vždy najít řešení, které bude ušito na míru vašim potřebám. No a co pro vás mohu zařídit? Pojištění životní i neživotní, úvěry na bydlení i úvěry spotřebitelské, penzijní fondy, stavební spoření a hlavně investice dle zákona o podnikání na kapitálovém trhu. A proč byste si měli vybrat právě mě? No protože od svých 21 let se pohybuji ve financích a realitách, což mi umožnilo nazbírat bohaté zkušenosti a porozumět potřebám svých klientů. Věřím, že finanční poradenství není jen o číslech, ale hlavně o důvěře a dlouhodobém vztahu. A proto vám nabízím osobní přístup, transparentnost a podporu. Pravidelně se také vzdělávám. Mám všechny potřebné certifikace od České národní banky, abych vám mohl nabídnout profesionální a spolehlivé služby. Mým cílem je pomoci vám dosáhnout finanční nezávislosti, stejně jako jsem finanční nezávislosti dosáhl i já. Pokud se chcete dozvědět více o tom, jak pracuji a jak pomáhám svým klientům, tak mi zavolejte nebo napište. Děkuji.